nyní už jen pro vás další hudební lahůdka, Eky a Santiago Ferreira. Santiago je z Brazílie, je to první zahraniční host. A Eky je ze čtvrtiny Řekyně. Užijte si to. No. Good evening, everybody. Dobrý večer. Yeah. Hill diamonds in the light. Now we're standing side by side. There's a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling. I just can't deny. Yeah, Santiago, byli jste naprosto úžasný. Děkuji.